v dnešním kolem dokola se podíváme na zvuk. Podíváme se společně na to, z jakého zařízení se tady zvířátkům pouští písničky, tak aby je dobře slyšeli. Tak pojďme na to. Písničky pouštíme z toho rádia, vždycky podle čísel. Tady máme takhle vždycky ve scénáři napsaný. Scénář je tady. A takhle máme třeba napsaný, jak jdou páry postupně. Tak třeba Kunauna s mravenečníkem mají sambu, písnička číslo 2. A my si tady najdeme písničku číslo 2 a pouštíme ji. Tady zvuk nastavíme. No a zvířátka to pak slyší tímhle reproduktorem. No a reproduktor, to je tahle ta bedna tady u hudebníků. Takže z toho do reproduktoru jsou slyšet ty písničky tady pro zvířátka na parket, když tančí. A pak to tady slyší na parketě. A můžou tancovat. A pouštíme tady taky začátek. To, jak je živě z Prahy. Začíná Stardance. Tak to tu pouštíme taky z toho rádia. A to je třeba, víme, že je to 7. Tak si najdeme. Tak. Stáhneme zvuk. A je to slyšet zase tím reproduktorem. Živě z Prahy. Začíná Stardance a neb když hvězdy tančí. No, už to slyšíte, to živě z Prahy. Tak to pouštíme z toho do rádia. Živě z Prahy. Začíná Stardance a neb když hvězdy tančí. Prosím, přivítejte moderátory. Přicházejí Marek Reben a Tereza Kostková. Tak takhle ten začátek a ty písničky pouštíme z toho do rádia. A všechno to do toho reproduktoru jde tímhle kabelem, který se takhle rozdvojuje. To jistě nevíte proč, tak vám to řekneme. Tady ten kabel jde do toho reproduktoru, co tady máme ve Stardanceu, aby ty písničky slyšely zvířátka. No a ten druhý kabel, tak ten jde zase do televize, aby ten zvuk a ty písničky bylo i v televizi kvalitní. Aby to nezaznamenával jenom tenhle mikrofon, ale aby ty písničky byly přímo z rádia do televize kvalitní prostě. Takže tak. Tak a tohle to všechno už bylo celý kolem dokola, takže se těšte zase příště. Tak se tady zase uvidíme. U dalšího kolem dokola.